Nemovitosti ve Zlíně už prodávám nějaký čas a přesně tohle slýchávám od klientů Bydlení bez starostí, kterým vyhledáváme nemovitosti na míru celkem často. Hledám byt ve Zlíně, ale hlavně ne na jižních svazích. Hledám byt na investici, jenom ať to není česká, slezská nebo moravská. Slezská, ano, zas tady není kde zaparkovat. Znám ale osobně spoustu lidí, včetně mých kamarádů, kteří tady žijí a jsou naprosto spokojení. Je tady totiž naprosto vše, co potřebujete. Školy, školky, obchody, restaurace a MHD, ale taky stovka nových parkovacích míst. Tak zahoďte předsudky a pojďte se mnou podívat na zajímavou investiční nabídku bytu 2+1 na této ulici. Celý dům právě prochází kompletní revitalizací. To zvýší hodnotu bytu, ale taky sníží náklady na bydlení, takže když takový byt pronajmete, měsíční zisk může být až 9000 Kč. Takže jestli chcete vědět o tomhle bytě více, tak se podívejte na michalondra.com do sekce nabídka nemovitostí, nebo mi zavolejte a přijďte na prohlídku. A hlavně, buďte bez starostí.